acronym, Bluey? Who are you guys? Wherever there are criminals. Wherever there are convicts. Wherever there are felons. You will find us. We are... Zdravím, trestanci, a vítejte u dalšího videa, asi po roce. Dneska si řekneme, kdo rabuje moderní ninja a něco málo o nich. Já už to nebudu zdržovat a jdeme na to. Začneme teda asi kapitánem týmu modrozeleným ninjou, kterého si zaraboval Ryan Bale, což je kanadský herec, který se zahrál v doznámém seriálu Acta X. Zahrál si v jedné epizodě zvané Setkání s příšerodlakem. A ano, zahrál si přímo toho příšerodlaka. Také si zaraboval v jednom filmu My Little Pony s názvem O prázdninách to rozbalíme. Také raboval ve spoustě dalších méně známých filmů a seriálů, ale já tu zmiňuji hlavně ty nejvíc známé. Tak a my jdem na dalšího moderního ninju. Dalšího na řadě tu máme mého nejoblíbenějšího purpurově červeného ninju, kterého si zaraboval Travis Turner, což je kanadský herec a rapper. Který je taky přezdíván jako Little T neboli Malý T. Dokonce Travis ví o existenci České republiky, jelikož ji zmínil ve své jedné písnice. Také si zaroboval v seriálu My Little Pony v jedné epizodě a zaroboval si Tender Tapse a daboval je ve spoustě dalších méně známých filmů a seriálů. A my jdeme na dalšího moderního ninju. Dalšího na řadě tu máme oranžovou ninju, kterou si zadabovala Kelly Sheridan, což je kanadská dabérka, která dabuje ještě v Ninjago celkem známou postavu, Gail Gossipovou. Taky si zadabovala ve spoustě filmech a seriálech, hlavně například My Little Pony nebo dabovala i Barbie. Je toho fakt hodně, můžete se na to podívat sami. A my jdeme na dalšího moderního ninju. Posledního na řadě tu máme růžového ninju. Proč posledního, k tomu se za chvilku dostaneme. Růžového ninju dabuje Michael Adam Twain, což je kanadský dabér, který dabuje jednu z hlavních postav Ninjago, a to Jay, a asi ještě 20 postav Ninjago, jako je například Pošťák, a daboval také například i ve filmu Warcraft. Teď k tomu žlutému ninjovi. Bohužel jsem nikde nenašel, kdo ho dabuje, zřejmě to ještě sám dabér nepotvrdil. Ale až to budu vědět, hodím vám o něm pár informací do komunity. To je teda vše pro toto video, já se s váma loučím a... Letadlo, letí na Kajo Periko asi. Ani dabovat nemůžu. Make sure you check in, feel the damn shit like it was from the Czech Republic. Moderní ninjové.